gentlemen, you're in for a treat. Welcome to the Alexandra Palace, London! Jsme tu zpět v Alexandra Palace u zápasu, na který všichni čekají. Blíží se opakování finále z roku 2004, jehož krátký sestřih a pár postřehu jste mohli vidět před přestávkou, nádherný kus historie s legendární Circus Tavern. Světoznámý hráč, opravdu již také jeden z legendárních borců, 48 let, aktuálně 30 na Order of Merit a tedy bývalý finalista mistrovství světa. Pocit, že John McDonald jezdí dělat konferenciéra na šipky jenom kvůli nástupu Phila Taylora, protože to si teda dokáže vychutnat úplně nejvíc. Co dodat k Philu Taylorovi, nejlepší hráč historie, největší legenda, nejvíce všech možných titulů, nejvíce úplně všeho. Těžko kdy bude překonán. Slyšíte, co dělají fanoušci v Alexandra Palace, jak zdraví svou největší hvězdu. Painter vyhrál tedy v zákulisí v practice room. Rozhoz na střed, kde začíná do zápasu. Do zápasu pro něj osobně určitě velmi těžkého. V rozhovorech pro střizích právě z těch nádherných historických záběrů říkal, že jsou to v podstatě výborné vzpomínky. On už je to 11 let, takže